Hezký den. Já vám dneska chci poděkovat za mnoho otázek, které mi posíláte, a současně zmínit, že bohužel nedokážu odpovědět na každou z nich. Nicméně, i když na ně neodpovídám tady na videu, tak je čtu a inspirují mě pro další tvorbu. Některý odkládám jako na později a budu se k ním vracet. A pak chci taky říct, že pokud hledáte odpověď na nějakou svoji otázku, tak je dost dobře možné, že na ní aspoň určitým způsobem najdete odpověď ve videích, která už jsou hotová, která už visí na mém YouTube kanále Denisa Říha Palečková, a že tam opravdu hodně témat už je zpracovaných. A o čem bych chtěla mluvit dneska, je jedno z témat, které ve vašich dotazech chodí poměrně často, v mnoha různých podobách. A sice jsou to otázky vztahové nevěry nebo takových jako vícečetných vztahů, ať už jsou z jakékoliv pozice, z pozice toho, kdo je jakoby podváděn někým novým v tom vztahu, nebo z pozice toho, kdo je tím, kdo vstupuje do již existujícího manželství jako ta třetí osoba. A samozřejmě ty vztahové konstelace bývají velmi zapletené, velmi složité. A z mého pohledu vlastně ani jinak být nemůžou. Co jsem chtěla říct k tomu tématu? Někdy se mě ptáte, jak moc vlastně máte ještě tolerovat třeba to, že váš partner či partnerka jsou s někým jiným, čekáte, jak se rozhodne, jestli bude s vámi, nebo s tou druhou, nebo s tím druhým. A možná tušíte, že to velmi, velmi, velmi souvisí s tématem vlastní hodnoty. Já jsem někdy až překvapená, kolik dokážete vydržet, kolik dokážete přežít, ať už jste na jakékoliv straně toho trojuhelníku, jak až moc si dokážete nechat posunout nějakou svou osobní hranici, přestože je vám velmi jasné, že už jste jako dávno, dávno za hranou toho, co je pro vás v pořádku. A když máte otázky kolem toho, jak řešit partnerovu nevěru nebo partnerův další vztah nebo partnerčin další vztah, tak vás chci hodně nasměrovat k tomu, abyste si udělali jasno v sobě. Na prvním místě si udělejte jasno v sobě. Udělejte si jasno v tom, jaký vztah chcete žít a co pro vás funguje a co pro vás nefunguje. Protože co vidím, že si někdy posouváte tu svoji vlastní hranici daleko za to, co je pro vás únosné. A to nefunguje. To je běh na krátkou trať. V naše vztahy zrcadlí náš vztah k nám samotným. A někdy se zkrátka nedokážeme do vztahu s tím druhým dost dobře otevřít, protože jsme se ještě neotevřeli dost dobře té lásce, kterou máme v sobě. A pak nám pochopitelně ten partner či partnerka zrcadlí i tu určitou polovičatost toho, jak přijímáme sami sebe. A tak možná tohle si z toho odneste, pokud procházíte nějakou takovou situaci, anebo neprocházíte, ale je to téma, které vás zaujalo. A říkáte si, že byste chtěli ve svém vztahu prožívat víc lásky, tak si to zkuste podívat se na to právě z toho pohledu, jak ještě víc můžete respektovat sebe sama, vážit si sebe sama, pečovat o sebe sama, což zahrnuje vaše tělo, vaší duši. A ta péče o sebe sama v tom nejlepším slova smyslu, to, že respektuju svoje vlastní pocity, respektuju a naplňuju svoje vlastní potřeby. A když říkám, že náš vztah zrcadlí vztahy k těm druhým, tak si můžete možná domyslet, že čím víc dokážeme milovat sami sebe, tím lépe dokážeme milovat ty druhé. A naopak,
Čím kritičtější jsme k sami k sobě, tím kritičtější býváme i k těm druhým. Samozřejmě se to nemusí projevit hned na začátku vztahu, ale ve chvíli, kdy ten vztah jde do větší hloubky a je tam víc intimity, tak my toho partnera či partnerku jakoby vezmeme, že už je náš, už je naše, a začínáme se k ním chovat podobně jako sami k sobě. A to znamená, že třeba i ta kritika, kterou si přehráváme v hlavě, že si něco vyčítáme, že nejsme v něčem dost dobří, dost výkonní, dost něco, dost tamto, a je hodně pravděpodobné, že po určité době se svým vlastním partnerem nebo partnerkou budeme mluvit podobným způsobem, že mu taky budeme vyčítat. A zrovna tak budeme vyčítat našim dětem. A tak dále, a tak dále. A proto je velmi užitečné tenhle kruh protnout. A to protnutí můžete začít tak, že si budete trénovat laskavý vnitřní dialog. Když si všimnete, že třeba sami sobě něco vyčítáte, že jste něco dost dobře neudělali, že jste něco špatně řekli, že v něčem dost nevynikáte a podobně, tak se zastavte a přetavte to, co si sami říkáte, jiným způsobem. Namísto kritiky se oceňte a namísto výčitek sami sebe podpořte v duchu. Jo? Takže ty první kroužky začínají právě tím, že sledujeme ten svůj vlastní vnitřní dialog, jak sami se sebou mluvíme, jak sami o sobě přemýšlíme, a čím laskavější budeme sami k sobě, tím laskavější budeme ve své mysli i ve svých slovech a činech vůči těm druhým, a tím více se i necháme milovat od těch ostatních. Na té druhé straně, když máme hodně kritický postoj k sobě, tak bohužel může docházet k tomu, že si zařídíme ten život tak, abychom se ujistili v tom, že nás ostatní nemilují, že od nás odchází, že nás nerespektují a podobně. Protože ten svět je nám nastavený jako zrcadlo a naše nejbližší vztahy, naše nejintimnější vztahy jsou ultra zrcadlo. Velmi nekompromisní. A tak si zkuste tohle porozumění vzít do svého života a chci vám hlavně předat to pochopení, že svůj vnější svět a lidi kolem vás vyladíte tím, že vyladíte svůj postoj k sobě sama, který by měl být plný lásky, respektu, úcty a i zdravé sebereflexe. A čím více lásky, úcty vnímáme sami k sobě, tím lépe ji pak dokážeme dát i těm druhým. Já doufám, že vás tohle video inspirovalo. Kromě tohoto tématu se ještě chci podělit o novinku. My jsme dnes, nebo už včera, ale dnes to šlo z větší razancí ven, spouštili program Jak uspokojit ženu, což je takový další krok můj k tomu, abych podpořila více lásky a více štěstí ve vztazích, více lehkosti, více porozumění a více radosti na všech frontách. A to znamená, že už dnes si na mém webu můžete prohlédnout a případně pak i zakoupit online program výukový, který je určený mužům, ale i třeba zvědavým ženám, které chtějí nahlédnout do světa mužů. A už mám feedback i od žen, že i pro ně ten program je velmi zajímavý, že jim dává i takové lepší pochopení sobě sama, že jim to pomáhá pojmenovat si určité věci, které v sobě vnímají, ale nemají to nějak uchopené. A samozřejmě je to návod pro muže, jak ve vztahu prožívat víc radosti, víc lehkosti a méně takových třeba, řekněme, i nepochopitelných krizových situací nebo
nepochopitelných reakcí na straně ženy. Já doufám, že tenhle program přinese hodně radosti a lehkosti a lásky do mnoha vztahů a domácností. A pokud vás zajímá, tak nahlédněte na můj web denisapalačková.cz, kde jej najdete v sekci online výuka. Mějte se moc hezky, přeju vám, aby vaše životy a vztahy byly prozářené a plné štěstí.